Vypadá to, že někam jedete na dovču. A kam jedete? Do země mrtvých. Nikdo ještě nikdy nebyl, ne? V tom pokoji. Jo, je to trojpokoj. Co si myslíš o tom bydlení našem? Líbí se ti? To je velmi krásné. Tam je prostě žádný trepky, takže to je bod dolů. Máme pěkný výhled. Co je? Pivíta. Bojíš se? Ne. Já bych klidně začala skákat. Líbí se ti autobus? Oni říkají, že to je závora, že jo? Modelka. Ježíš, mě se kolem nohou stínají ty stíny. Zase cpeš? Strašně prostě nemůžu odolat kápej. Pane bože, lidi, světý oko. Nebo že to je orb. Kdo to je? To jsou přece takový ty světelkující mlhavé objekty, které se pohybují. Pavlo! Kde? Jsme se báli, že jsme tě ztratili už. Jsem dělala průzkum. Průzkum čučoriadek. Tvoje honí komáry. Číš to? Jo. Čau holky. Nazdar. Komáři mě teda fakt si na mě jako užali hostinala. Ježiš. No, vidíte, pořád na mě lepí komáři. Líbilo se ti to? To krásná příroda. Všude komáři, vlhko. Vlhko. Borovky už bohužel nebyly bez sbírané. Protože už se si všechny sežrala. Komár. Komáři, vlastně tam nic nebylo. Co to děláte, holky? Bože, ukaž to. Přece. Byla mrtvá, nebo? Ne, nebyla, žije, tam je. Tak bychom měli nějaký přípitek vymyslet. Tak na náš velmi přínosný výzkum. Jo. Našeho paranormálního kroužku. Myslíš paranormální terky? To je jiný případ. Já nevím, to už spadá trochu do péčka. Ať si hlavně užijem ještě, než umřem, nebo ne, až neumřem. Ať si hlavně užijem hodně skebe zážitku. A hodně komářích polivků na zdraví. Ne, už ne. Tam jdi do řiti. Jdi pryč, Terko. Nikdo tě nemá rád. Já už jdu. To stačí, když jo. Netoč to na vejšku. Co dělá? To je kapitán norimberského týmu a to jsem fotila já. Cool fotka, že? Tady by bylo skvělý rande. Jako ke konci, víš, procházka a pak tady to zakončíš se svíčkama a prostě. A pak se ti vyzná láska. Ano. Jsem tvoje. To točíš? Jo. Ježíš.
teď tě točím. Ne. Želízka a takový věci. Želízka a mříže jsou prostě nejlepší. Kreslím na posmrkaný kapesní krtěnku, protože se nudím. Pavče se nudí. Ano, děkuju. Korun do 50. Nic nebude. Jako na kameru nic nebude. Musíš počkat. Ukaž, Terko, jak lížíš mrzlinu. Dámská jízda fakt. Dobré. Před chvílí tady prošel chlapeček a tento jsme se držel 2 rukama. A co řekla Pája? To umí. Říkám Pája a Pája. A já říkám, bude asi gay, až vyroste. Stačí. Jsou to velmi milí tajští turisté, pro které jsem něco jako velbloud. Možná, kdyby se zeptali, tak na mě začnou i jezdit. A to bych jim nedovolila. A co si myslíš o klucích budějkách? Že jsou hezčí. A co si myslíš o výletě se mnou? Zákeřná otázka. Jako vždycky z toho plno padá. A nikdy není chvíle, kdy s ní něco nepadá. A co chlapi z Norimberku? Mě už se nemůže překvapit. Po těch spousta letech. Terko, nebojíš se, když jdem takhle v noci? No, když je to po cestě takový, tak nemám problém, ale když bychom šli dovnitř, tak už se mi to moc nepůjde, protože nebudu vidět, kam šlapu. Vy jste fakt dementi, fakt. Co je? Ona má žábu v ruce. Ukáž. Ježiš, žába. Jsi to vzala? Tady na cestě. Já chci žábu, dej mi. Tam musím jít. Já bych na to nešáhla. No, tak tady mám 5 knížek Sekaiichi Hatsukoi, 3 jsem nechala doma. To je moje asi nejoblíbenější vůbec dílo. Počkej, mám knížku 2, 3, 4, 5, asi 6. No, stihla jsem přečíst půlku důvodu, protože není čas. A pak tady mám poslední 2 knížky od Černého koně. Kdyby náhodou byl čas, tak je si ulečí. Tak jdeme na další expedici. Na potřetí, tak snad už něco se povede najít. Asi bych kousla hovado.